Unikátní prostory rezidence primátora hlavního města Prahy jsou považovány za umělecký a architektonický klenot ve stylu Art Deco. Rezidence byla vybudována podle projektu architekta Františka Rojta a zaujímá celé první a druhé patro průčelního traktu městské knihovny na Mariánském náměstí. Máme zde několik salonků, například pánský a dámský, máme hudební salonek, citronový salonek a také hráčský salonek, kde opravdu v těch stolech jsou přihrádky na karty. Teď stojíme v jídelně, která je opět důmyslně promyšlená. A za námi, byť to tak nevypadá, tak v jednom z těch prosklených okýnek, tak je točna, na které se sem do jídelny podávaly talíře. Spolupracovníkem Františka Rojta při výzdobě rezidence a autorem stropní výmalby, koberců, tapisérií, potahových látek a textilních tapet byl František Kysela. V reprezentačních prostorách rezidence a apartma se nacházejí plastiky Břetislava Bendy, Karla Štípla a Viléma Amorta a obrazy 35 předních českých i zahraničních malířů 20. století. Od hlavního vstupu až do posledního patra se můžeme svést opravdu krásným proskleným výtahem s koženými sedačkami, kde se pohodlně sveze až 4 pasažéři. O patro výše nad námi je byt primátora, kde je krásná pracovna, krásná přijímací hala, takový obývák a plus jsou tam samozřejmě i ložnice a ještě o pár schodů výše, tak je několik pokojů, kde v současné době mohou být ubytovány nějaké návštěvy, které sem přijedou například ze zahraničí. Zajímavé je, že v prostorách rezidence bydlel vlastně pouze jeden jediný primátor. Primátor zde sídlil skutečně pouze ten první, pan Baxa, a ostatní primátoři už v rezidenci nežili, nebydleli. Je to spojeno i s tím, že provoz této rezidence vyžadoval velký personál a mnoho služebnictva. Prostory rezidence jsou v současné době využívány pro reprezentační účely a přijímání vzácných hostů. Pro veřejnost jsou přístupné pouze ve dnech otevřených dveří. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.